Pěkný den, vážení a milí diváci. Právě začínají 52. zprávy kabelové televize Štětí. Ze závěry lednového zasedání městské rady vás seznámí pan starosta. Školní jídelna v Ostrovní ulici doznala během letních prázdnin velkých změn, proto jsme se tam s kamerou byli podívat. Další příspěvek navazuje na loňskou tradici. Připravená je nabídka knižních novinek, které si můžete půjčit. A na závěr výběr kompaktů, které jsou k dispozici v informačním středisku. Vážení diváci, i v letošním roce vás budu informovat o aktualitách z města Štětí a o závěrech z jednání Rady města. Rada města na svém zasedání dne 11.1. projednala. Rada města hodnotila uskutečněné předvánoční akce, včetně oslav vstupu do nového roku. Tímto děkuje všem organizátorům a účinkujícím, hlavně pak školám za předvánoční akademie. Oslavy proběhly bez mimořádných událostí. Rada města se zabývala výší nájemného za nebytové prostory. Po průzkumu v sousedních městech rozhodla, že pro stanovení ceny od 1.7.2001 nebude cena nájemného navyšována o inflační koeficient u nebytových prostor. Rada města schválila dle zákona číslo 240 z roku 2000 nově upravenou povodňovou komisi města. Po novém zveřejnění pronájmu nebytových prostor prodejen na Novém náměstí rada města odsouhlasila pronájem stávajícím žadatelům, a to Bystru Pohoda paní Němcové a paní Hanouskové, sortiment dětské prádlo. Na základě zlepšených sněhových podmínek se opět uskutečňují vždy v sobotu zájezdy za sněhem, které sponzoruje společnost Frančach. Organizačně zajišťuje pan Pištora, telefon 812 307. Cena zájezdy za osobu 50 korun. Jak vám tady chutná? Dobrý. A jak tobě chutná? Dobrý. Ahoj Kubo, jak ti tady chutná? Dobře. A co tady vařej dobrýho, co ti chutná úplně nejvíc? Tady to. Risotto. A tobě Adámku, co tobě tady chutná? Mě chutná nejvíc tady to risotto. No tak třeba jak byly takový ty plácičky takový s tím těstem a pocukrování, to bylo moc dobrý. Městský úřad ve Štětí investoval do školní jídelny v Ostrovní ulici 1 milion korun ze svého rozpočtu, aby zkvalitnil služby poskytované touto jídelnou strávníkům. A tak od září minulého roku si mohou všichni, kdo sem chodí na oběd, vybrat jedno ze dvou teplých jídel nebo zeleninový salát s pečivem. Na nedostatek práce si zdejší personál, tvořený 12 lidmi, opravdu stěžovat nemůže. Každý den se sem nahrnou žáci a zaměstnanci nejen ze základní školy v Ostrovní ulici, ale i ze základní školy Tomáše Garrigua Masaryka, vyšší odborné školy obalové techniky, obyvatelé Štětí, kteří chodí pro obědy do jídlonosičů, a to se ještě vozí jídlo do odborného učiliště. Sečteno a podtrženo celkem 800 obědů denně.
Stravovací průkazky byly nahrazeny identifikačními čipy, na které si děti brzy zvykly a sami si objednávají obědy na další dny na stravovacích terminálech. Během oběda to tady bylo jak v úle. Škoda jen, že nemůžete i cítit, jak to vonilo. Vedoucí městské knihovny paní Mikušková pro vás na leden vybrala několik nových knih. Na pozadí dobových událostí a mistrně zachycené atmosféry římských paláců autorka zavádí čtenáře na proslulý papežský dvůr a nechává ho nahlédnout do zákulisí borgiovských intrik. Hlavním hrdinou románu však není papež ani jeho neblaze proslulá dcera Lucrecia, ale Nikolas, tajemník florenského velvyslance u papežského dvora. Jeho očima sledujeme bezohlednou kariéru papežova syna Cezara Borgii, která je fascinující i děsivá zároveň. Televizní reportérka se vrací z válečného Sarajeva zpět do Washingtonu. Dana dělá interview s mladým milionářem, který patří ke klanu Kennedyovců. Krátce na to je senátor zavražděn. Mladá reportérka začne pátrat po záhadných úmrtích, kterých v této rodině bylo už pět během jednoho roku. Čím více se v pátrání blíží k pravdě, tím více je její život v ohrožení. Zároveň se musí vyrovnávat s krizí svého manželství a vychovávat svého adoptivního syna, jehož rodiče i sestra byli v Sarajevu zabiti. Elizabeth je vynikající koncertní klavíristka. Je krásná, bohatá, zdá se tedy, že má všechno, co si může přát. Její pohádkově bohatý manžel je však zavražděn a Elizabeth je obviněna z vraždy. Ale ani překvapivý osvobozující rozsudek v závěru dramatického soudního procesu neutiší dohady o její vině. Nelítostná rodina jejího muže je pevně rozhodnuta Elizabeth zničit. Jen hrdinka sama ví, že skutečný vrah je na svobodě a že jí hrozí nebezpečí. Vražda 11-leté dívenky Emily, jejíž mrtvé tělo je nalezeno na břehu jezera, rozruší snad poslední oázu klidu ospalé poklidné městečko Black Mountain. Jeho obyvatelé si zakládají na své spořádanosti a mírumilovnosti a pokud se mají vyznat v něčem tak nepochopitelném, jako je vražda v jejich okolí, jsou schopni odsoudit i nevinného člověka. Autorka této knihy soudí, že každý člověk je v hloubi duše voyeur a zajímá ho, co se děje pod pokličkou zdánlivě spořádaných domácností. Na strunu této zvědavosti hraje přilíčení toho, co se odehrálo za zdmi měšťanských domů malebného města Delphi v 17. století a co při pohledu na malby holandského umělce Vermeera lze pouze tušit. Poodhaluje tajemství dávného vztahu malíře a jeho mladičké múzy před obrazu díla Dívka s perlou. A půjčovná CD vám nabízí z české hudební scény kapelu Činasky, Volchok Eyes, Turbo a solovou desku Blanky Šrumové z Tiché dohody. Ze zahraničí Eros Ramazzotti, Green Day, B.B. King a Eric Clapton, největší hity Lenny Kravitz, Robbie Williams, Madonna. Country hudba, Nerez živě, Věra Martinová a přátelé, Mark Knopfler a Vince Gill. A na závěr stojí za zmínku řecký klavírista Jany a soundtrack z českého filmu Pelíšky. Dnešní zprávy končí.
Po závěrečné znělce je opět připravena ukázka do kina na film Šestý den. Mějte se hezky a příště na viděnou.